Čili řekl bych, materialismus obohacený pravdou o individualitě člověka implikuje hedonismus. Ano? A jak se to v reálu potom postupně uplatňuje, samozřejmě to nejde samočinně, že jo, lidský život vzdoruje, člověk není počítač, že, ale přece jenom ta logika toho vyznání, že ukazuje třeba, jak jsme na to naráželi, že taková eutanázie v případě neléčitelné nemoci a těžkého utrpení v rámci materialistického výkladu člověka je rozumným krokem. To je naprosto rozumné. Že? Nedává smysl to prodlužovat, to trápení, že? Když už je to nezvratné. Jo? Čili to si člověk to svý přesvědčení životní aplikuje potom, že? Do těch situací a vychází mu z toho jako rozumný řešení. Že? Takže ta dynamika hedonismu a ta samozřejmost toho hedonického způsobu života, toho života alternativních hodnot, bohatství, požitku, úspěchu, slávy, moci, tohle všechno se na materialistickém pozadí stává jako přijatelným, jo? Nebo vyplývá to z toho. Pár ještě slov teoretické úrovni materialismu. Je to zcela jistě úspěšný světonázor, je to životní filozofie, která patří asi k předním, že jo, k čelným výkladům světa dneska. Je to na univerzitách přírodovědci, je to považováno za normální výklad člověka. Setkali jste se někdy s pokusem o důkaz materialismu? Materialistické teze, že veškerá skutečnost je hmotná skutečnost? No ne filozoficky, že, ale zkušenosti lidí, například lékařů, nebo fyzici jsou, kteří jsou nematerialisté, člověk čte. Jsou nematerialisté? Ano. Tak špatně jsem se vyjádřil. Otázka zněla, jestli jste se setkali s nějakým pokusem o důkaz materialistického výkladu světa. Jo? Důkaz teze, že skutečnost rovná se hmotná skutečnost. Paradigma se tam uzavírá asi arbitrárně, tam se dělá ex definizione se prostě ta realita takhle nadefinuje a ten důkaz se maximálně dělá v rámci toho systému. Důkaz čeho? Důkaz třeba nerozporuplnosti, ale v rámci toho paradigmatu. Ale asi důkaz toho paradigmatu, to je axiom. No, jasně. V rámci teda toho se vysvětluje realita a to vysvětlení potvrzuje, že... Ale... Jak vás to uspokojuje? No mě to neuspokojuje vůbec, ale mnoho lidí se s tím spokojí. Já to chápu jako redukcionistický pohled na svět, jako redukcionistický paradigma, který si prostě nadefinoval tu realitu takhle. Maximálně se snaží v rámci toho paradigmatu přinášet nějaké důkazy o vnitřní nerozporuplnosti, ale mimo to nejde. Čili sami materialisté asi odmítají přinášet jakékoliv důkazy, které by šly za toto vyseknutí reality. Proč jsou pak tak skálopevně přesvědčeni o racionalitě svého vyznání? Těžko říct, ale spíš než důkazy by tady bylo asi dobrý mluvit o argumentech pro to svoje vyznání. Jinak, kdybychom měli mluvit o důkazech, tak ty důkazy jsou asi stejně relevantní jako důkaz, že sovětský kosmonaut neviděl Pána Boha, když vyletěl do vesmíru.
No, já bych přece jenom, je to možná staromilství nebo nějaký stereotyp filozofování, já bych přece jenom pro takhle zásadní teze, které mají takový praktický dopad, tak bych žádal důkaz. Můžete říct, to se nedá dokázat. Je nutné to arbitrálně zavádět. Ale pak si nehrajme na nějaký jako jistoty, nepovyšujme to jako plod zralé kritické racionality ve srovnání s opačnými názory. Tak řekněme, že to je prostá hypotéza, v který se nám dobře žije, odpovídá našim smyslovým evidencím a maximálně přírodověda, když jsme pitomí, s odpuštěním nebo povrchní, tak nám to prý jakoby potvrzuje. Přičemž přírodověda tady nepotvrzuje nic. Přírodověda je metodologicky empirická. Ale z tohohle metodologického empirismu a materialismu, řekněme, neplyne reálný materialismus. Metodologický materialismus, to je daný, že jo. Ale rozumný přírodovědec se zdrží výpovědi o celku skutečnosti. Čili nestane se materialistou. Čili zdá se, že tady pracuje, že doplňuje tu chybějící racionální evidenci ideologie. Že se z toho stala ideologie. A tam může všechno. Nám vykládali například, že filozofové na počátku oddělili pohyb a to, co se hýbe, a tím došli k chybnému závěru, že s hmotou musí někdo hýbat. A když si uvědomíme, že vlastně sama hmota je pohyb, protože je jenom formou energie, respektive, že energie je formou hmoty, no tak si také uvědomíme, že není třeba žádného hybatele, protože ten pohyb je podstatou hmoty. Prosím, no ale to je ryze pragmatická úvaha směřovaná proti náboženství, že? Tam by bylo potřeba zapracovat. A jak je to s tím vztahem hybatel a hmota? Skutečně je hmota soběstačná výkladově? Tak jako jsme se ptali v antropologii, skutečně je sám život výkladově soběstačný, nepotřebuje nějaké jiné principy? U hmoty bychom velice brzo došli známým důkazem z kauzality k Bohu. Máte-li jednu změnu, a hmotný svět je plný změn, tak ta jedna změna vás s dobrou logikou dovede k něčemu, co měnlivý není. Ke klasickému prvnímu hybatu. Tak dá se tvrdit regres ad infinitum. No, tvrdit se dá všechno, ale otázka je, jestli se to dá udržet. Zkuste to udržet. Dá se taky říci, že pokud takhle dojdeme k tomu prvnímu hybateli a konstatujeme ho jako příčinu ostatních změn na stejné úrovni, no tak pak ten první hybatel musí mít také příčinu. To jsou mi věci. Vy mě pokoušíte. Já už jsem to tady maloval asi 100krát. Mám to malovat znova. Už jsem to zapomněl. No ne, tak prostě se tak snažíme reagovat. Jo, já to cením. To je řada do nekonečna. Účinek vykládáme příčinou, která ale především je účinkem, napřed vznikla. Takzvaná druhá příčina. A ta příčina zase vznikla nějakou příčinou, ale sama je taky účinkem. A teď tu máme neomylný požadavek principu kauzality. Všude, kde najdete účinek, musí být pokrytý příčinou. Čili těžiště toho důkazu by se přesunulo k tomu požadavku principu kauzality. Jestli princip kauzality platí v téhletý formě. Všude, kde je účinek, musí být příčina. Adekvátní kauzální výklad nemůže vykládat účinek účinkem. Což tady děláte. Ano.
Čili ten postup do nekonečna je vlastně výkladem účinku účinkem, což je pseudovýklad. Ale diskuze by se musela přesunout k platnosti toho principu kauzality, který žádá, jestliže něco vzniklo, musí tady být něco, co tomu dalo původ, něco vnějšího. Protože to nevzniklo ani samo ze sebe, ani z ničeho. Tyhle alternativy je potřeba vyloučit, vyvrátit sporem, čímž se potvrdí princip kauzality, že každý účinek má svou příčinu. A jestliže ta příčina, když je příčinou, to znamená, že působí. Aby působila, musí být. Ale jestliže do bytí vešla jako účinek, vznikla, tak musí zase příčina. Ale aby byl naplněn požadavek kauzality, že výklad je smysluplný tehdy a jen tehdy, když uvede ke každému účinku přiměřenou příčinu, tak musíte skončit u příčiny, která už není účinkem. Ale do tohohle, bohužel, já co tak nahodile listuju v těch textech, většinou spíš populárních, těch materialistů, oni se spíš k těmhle problémům vyjadřují v populárních textech, takových na lejvárnách, že? Tak tam vidím, že tomu důkazu naprosto nerozumí. Mluví o tom, ano, důkaz kauzality, to už známe, to dělal Tomáš a to je špatně, protože například, a kde je příčina příčiny? Že se zeptají. Když je tady ta první příčina, tak kde je její příčina? Vidíte, jak vůbec nerozumějí smyslu toho zákona kauzality. To není mechanika nastavování příčin do nekonečna. Kde je účinek, musí být příčina. A nikde není řečeno, že ta vysvětlující příčina musí být účinkem. Čili musí mít svou příčinu. To jsou hluboká, ale to jsme odběhli. No. Čiže já myslím, že ten materialismus je především ideologií, který zneužívá jednak je to lidová filozofie, protože člověk věří tomu, na co si sáhne, a pak zneužívají přírodní vědy a přírodní věci se víceméně úspěšně tomu zneužívání brání. Dneska spíš asi víc, dřív to bylo takový jako jednotnější, ta aliance přírodovědců a materialistů. Dneska už se to trošku, myslím, štěpí. Kde pak věda má skutečnost jako dynamické kontinuum. Ale ano, to je v jejich popisu práce a všichni je za to chválíme, protože přicházejí ke skvělým výsledkům. Ale ve chvíli, kdy si začnou hrát na filozofii a řeknou, to kontinuum je jediná realita, tak se stávají filozofickými negramoty. Jinou věda nepoznala. Jinou nepoznala, no dobře, no. Tak to je asi na úrovni toho Gagarina, který tam taky Pána Boha nenašel. Že? Ale prej cítil, že to dobře dopadne. Jo? Jsem teda slyšel celou tu větu. A tak. V tom cítění to dobře dopadne. A jak se zdá, ono to nedopadlo, protože Gagarin byl pěkný bolševik a ono se jim to sesypalo, že? Tak ani to z těch hvězd nevyčet. Byl tam blízko, ale neuměl v nich číst asi. No. Tak dejme tomu, no prosím. Rozumím tomu tedy správně, že nemáme problém teda s tím, když věda, to teda specifický způsob lidské činnosti používá materialistickou metodologii a popisuje tedy výsek reality svým způsobem jako dynamické kontinuum, ale máme problém s tím, pokud tuto materialistickou metodologii absolutizuje, přesně, nebo promění v paradigmatickou ideologii. Ve filozofický výklad reality. Tak, s nárokem, s činím nároku, že toto je jediná tak, v tom je ta chyba. Kdy tedy vlastně určitý vědecký způsob metodologie ontologizuje na samotnou realitu. Přesně. S tím máme problém. Ano. To je jejich problém, jo? To je totiž podfuk. To je podfuk. Čímž vlastně ale je, pokud
čímž je potom ale logické, že oni se svojí materialistickou metodologií vycházejí-li z ní pro vybudování svého paradigmatu, tak nemůžou přinést ani důkazy mimo tu metodologii. No jistě. A potřebovali ji být, protože v základě mluví vně té metodologie. Mluví metafyzicky, řekněme to jednoduše. Že materialismus je metafyzická koncepce světa s nárokem na celostní zachycení. Že? Sice by potřebovali ten důkaz, ale není dost dobře možné ho přinést z její vnímání světa. No, já bych jim poradil, ale nevím, jestli by to absolvovali. Ať zkusí dokázat, že pojem nehmotné soucno je rozporný. Kdyby se jim podařilo dokázat rozpornost pojmu nehmotné soucno, tak jsou doma. Tak to mají pod střechou. Nevím ovšem, jak by na to šli. No a k falzifikaci materialismu je dobrý se podívat na hodnoty pravdy a svobody, tentokrát svobody. Oni to totiž vysvětlují, to je, jak jste říkal, oni přijmou paradigma arbitrárně a pak v jeho rámci vysvětlují život. Tak například myšlení. No není nic našího pro dnešní znalce neurofyziologie a znalce mozku vysvětlit myšlení mozkem. Mozek myslí, tečka. Tak to se na to podívejme. Hádá se materialista se svým mozkem s idealistou se svým mozečkem. Materialistův mozek říká, nebo myslí, že mozek myslí. A ten zakrnělý mozeček idealisty myslí, že mozek nemyslí. Kdo má pravdu? Abych vám to usnadnil, tak oni se tady hádají a tady je arbitr. Na empireu, nebo jak tomu říkají v tenise. Ten má ale taky bohužel svůj mozek. A co ten jeho mozek řekne? Ať dá za pravdu tomu, nebo tomu, vždycky je to jenom nutný následek jeho mozkových procesů. Materialistický výklad myšlení mozkem je dokonalá subjektivizace myšlení. Jestliže mozek myslí, nejsme schopni poznat pravdu. Myslíme proto, že jsme spolkli brambory se salátem v tuhle chvíli a ono se nám to tam sešrotovalo tak, že teď myslíme tak. Já to neříkám v učených termínech, odpusťte, ale tak jako říct to, že to jsou ty gangly, nebo co, tak, to bych se přetvařoval, že to znám. Já to neznám. Ale kdyby se podívali na tu svou suverénní hypotézu, která je v lékařských kruzích naprosto samozřejmá, z hlediska možnosti poznat pravdu, a pozor, tu možnost všichni nutně předpokládají. Všichni nutně předpokládají. I ty lékaři. Z hlediska možnosti poznat pravdu, tak by museli tenhle ten triviální výklad mozkem stáhnout. O svobodě ani nemluvě. O svobodě to vědí sami, třeba ten Wilson, ten sociobiolog, Edward Wilson, že
ty přímo vědí, že svoboda je fikce, že je to iluze. My sice žijeme, jako by jsme byli svobodní, ale on tam objevil v mozku takový mrchy, říká tomu cenzoři, na kterých se zakládá celá morálka a všechno je to determinované. A jednání se nám děje jako stárnutí. Jednání se nám děje jako stárnutí. Jako co? Jako stárnutí. Tak jako stárneme, jo? Prostě je to důsledný determinismus těchto výkladů z mozku. Takže toto se vyvrací. Toto se vyvrací. Já si pamatuju, to jsem už asi říkal, jsem měl ještě za bolševika únavný diskuze s jedním psychiatrem, který se mnou hlídal, byl nějak odstavený, dělal nočního hlídače. A to jsme se do rána hádali, jak je to s tím myslícím mozkem, a on říkal, no tak je tady struktura a činnost. A teď, když vy poroucháte něco v té struktuře, myslel mozek samozřejmě, no tak se vám to odrazí v té činnosti. Já jsem do omrzení říkal souhlas, jasně, to jo, ale co to dokazuje? Nic jiného, než že ten mozek je nutnou podmínkou. Když poroucháte tu nutnou, zkazíte to myšlení. Ale vy přece chcete dokazovat postačující podmínku. Vy chcete vykládat to myšlení kauzálně. A tak jsme zase začali od té struktury a činnosti. Prostě nutná a postačující podmínka, to bylo nepřekonatelné. A přitom to byl velký znalec, takový nadšenec, teoretik. Jo? Jednak v té přírodovědě. A tohle nešlo prostě. No, vy jste tam měl. Nenarážíme tady na stejný problém jako včera s platností nebo nárokem platnosti relativity. Tady se teda pracuje u toho příkladu s mozky. Oba dva ty mozky myslí, každý z nich myslí něco jiného. Je to produktem teda činnosti toho orgánu, té struktury a tak dále, ale zároveň teda ti věci, ti materialisté, ti biologové činí nárok teda obecnosti a nutnosti. Jistě. To je stejný princip sebevyvracení, já to doporučuji, ten test bezrozpornosti, jak jsme o tom mluvili, ten je užitečný všude. Jo? Jestli ten, kdo něco takhle výrazného, významného, většinou negativního říká, jestli v té negaci nepopírá podmínky toho svého tvrzení. Pokud bychom na této tezi jejich, na této materialistické tezi, v podstatě biologizující, pokud bychom to přijali jako ontologický výklad světa a reality, tak na ní nemůžeme postavit vědu. Vědu ve smyslu teda obecných. Tady pro ten případ, pokud vycházíte z toho myslícího mozku, tak tam bych neoperoval ani obecností, ale pravdou. Jo? Tady se znemožňuje poznání pravdy. Protože všechno, co říkáte proto, že máte nějakou konstelaci v mozku. Ne kvůli evidenci. Že pravda je přijatelná kvůli evidenci, ale to není mozkový proces determinující. Že? Tady je znemožněná pravda tímhletím výkladem. Čili vy byste mohli říct objektivita třeba, že pravda, to je její kvalitově objektivita samozřejmě. No ale tak, ty závěry, potomhle vědecké závěry, změnou ve struktuře nebo poroucháním struktury, poroucháním toho myslidla, bychom docházeli k jiným závěrům, k jiným výsledkům, k jiným výstupům. Ano, to ale tím pádem nemůžeme mít jednu z předpokladů teda obecné vědy, obecnosti, nutnosti vědeckých závěrů, platnosti. Nějaké determinace, nějaké platnosti, nějaké determinující nutnosti. To už jenom rozvíjíte, že jo, ten důsledek. Nepostavíme žádnou matici kritérií. No, jistě. Všechno je to devalvovaný tím mozkovým determinismem jako hlavním principem. Potom nám nevyskočí teda ale žádný kritérium pravdivosti, nepravdivosti. To jistě. Ale s tímhletím vším oni se netrápí. Oni jsou zapuštění, že jo, do toho bádání a mají ideologické zadání.
vysvětlit lidský život z dostupných empirických spolehlivých dat. Chyba je v tom zadání. No. Ještě k té pravdě a tady k tomu. Bylo by možné do toho diagramu nějak zamontovat evidenci. Pokus, výsledek pokusu, experiment. No, oni ji nepotřebují. Že? Tenhle výklad je charakteristický právě tím, že si vystačí bez té evidence. Normálně za pravdivý uznáváme něco, co je evidentní. Důvodem toho, že uznáváme, že něco je pravdivé, je evidence. Buď spontánní, nebo získaná argumentem. Ja? Oni tady tohle obcházejí, že jo, tyhle podmínky realizace pravdy a uznání pravdy a vysvětlují to tím determinismem mozkovým. Vy myslíte jako pravdivé právě to, co vyplodil zde a nyní váš mozek. Vyplodil myšlenku mozek myslí. Tam evidence nic nehraje roli. Tady není žádná evidence, že nemůže být, že není žádný subjekt, který by mohl mít tu evidenci. No, oni by řekli, že oni ji nepotřebují. Oni tímhle vlastně, to je placatý výklad, oni to tak zjednodušili, tak zbarbarizovali, jo? Že neuvážili podmínky normálního myšlení, že jo? Jako je evidence například. A tím nastolili úplně jiný diskurs, do nějž natlačili většinu prostě jako společnosti. Jo, ta autorita vědy je tady podivuhodná. Existují nějací myslitelé dnes, třeba biologové, kteří mají s tímhletím nějaký problém? Já nevím, jestli biologové, ale vím, že filozofové tohle vytýkají. Dokonce jestli jste zachytli toho Souzu, ten psal o té nesmrtelnosti, nebo polemizuje hodně s těmihle materialisty a přírodověci, tak ten tam něco podobného proti nim taky uvádí. Tohle je známý argument. No. Ještě tady k tomu zpátky. Jak na tady tom ti daní biologové věci vystaví nárok vědecké objektivity? Protože určitě minimálně pro prezentaci té vědecké práce používají tu kategorii. No to je pořád ten problém těchto lidí, že oni si to neuvědomují. Oni si neuvědomují ten rozpor. Jasně, chápu. No. Nicméně stále při, řekněme, nějakým extenzivnějším publikování výzkumu, výsledků výzkumu, minimálně v nějakých abstraktech, úvodech, budou nějakou tu epistemologii vystavovat a budou tam mít nějakou argumentaci o tom, jako nějakou objektivitou to musí zaštítit. Víte, oni jak postupují? No, nijak. Oni postulujou tu objektivitu. Oni si toho problému nevšímají. Kdyby si toho všimli, tak se zarazí. Ale to je úděl Locka, Humea, Kanta, všech těch, kteří si neuvědomili, že se popírají. Jo? Oni byli tak zaujatí tím svým, to jsou jednorozměrný, jednostranný pohledy, intenzivní, tak jako je lékař zahleděný do toho mozku a snaží se tam ty spoje zachytávat, tak stejně tak Kant byl zahleděný do té analýzy kritického rozumu nebo teoreticky čistého rozumu, že jo? A byl tak zaujatý a teď plodil důsledky o pravdě a vůbec neměl korektiv, že by poodstoupil z tohohle zaujetí a řekl si, dobré, já tady rozhoduju o pravdě, ale taky předpokládám. Tahle myšlenka nenastala prostě.
Oni se nechali táhnout, že jo, tím předmětem, tak, jak ho uchopili a šli dál a nepoodstoupili a nepodívali se strategicky rozumně na to. Nepodívali se na to, co v tom předpokládají. To prostě jsou všichni takhle. To se dá vysvětlit jenom psychologicky a potom konstatovat, tohodle si nevšim. Pak můžete říct, když už se to opakuje po staletí, tohodle si trapně nevšim. Ale ta nevšímavost je důvodem, jinak je to známá věc, to není nic složitýho pochopit, že si odporuju. Že? Ono je to na úrovni samozřejmosti, že on ano, je něčem a bere to jako samozřejmost, ano. Takže o tom se nepřemýšlí. Přesně. Ale to není jenom v tomhletom, to je v běžném životě, že my tady máme spousta kolem nás, žijeme v určitých samozřejmostech a ty samozřejmosti nezkoumáme. A je to v pořádku, dokud se jich nedotkneme teoreticky. Dokud je neatakujeme svými výklady. A nebo do té doby, dokud nás nedovedou do nějakého kolapsu. No? Toto pak nás to může vést tomu, ale ani to si nemusíme uvažovat. Ano.